Fotbalový klub Klášterec nad Ohří. Má historii z roku 1945, byl založený, dneska je tomu 71 let. Kopou jsme tu po celý ty leta různý soutěže, od krajského přeboru přes nižší B třídu, A třídu. Nejlepší úspěch kláštereckého fotbalu byl dosažen v krajském přeboru 4. místo a v současné době klášterecký Ačko hraje A třídu. Fotbalový klub má 185 asi členů a z toho je zhruba polovina dětí. Vidíte, tady i 280 dětí přišlo na tenhle nábor, uvidíme, co potom s tom narostem, kolik nás přibyde, ale v každém případě cílem všeho je o to přimět a převést děti ke sportu a především našemu a té fotbáře. Mně se to strašně líbí. Jo? Já vidím na těch dětech, že je to strašně baví a musím říct, že jsem nečekal, že přijde tolik lidí, jo? Nebo tolik dětí. Já musím říct, že tohle za naší doby vůbec neexistovalo, vůbec nebylo, což musím teď těm dětem strašně moc závidět. A my jsme spíš byli takový ty děti ulice, kdy jsme pořád lítali venku po škole před barákem, hokej, fotbal. Takže my jsme spíš vyrůstali tady těma věcma. Nejvíc určitě pro mě bylo to, že jsem mohl nastoupit v reprezentačním dresu a odehrál jsem 3, myslím, přátelská utkání a to byl asi ten vrchol. Samozřejmě nechci zapomenout na Blšany, na Slávy, teď v neposlední řadě na Duklu, kdy jsem prožil 7 nádherných let. Myslím, že ty děcka by se měly vytáhnout z těch školských lavic a hlavně do těch počítačů na tenhle ten zelený trávník, aby věděli, že se dá hezky sportovat a prožít odpoledne nejenom doma v obýváku, ale i venku mezi trenérama a zkusit si zahrát fotbal a vůbec nějakou sportovní aktivitu vyvíjet na tomto našem hřišti. Bez podpory města by ty sporty hodně zkomíraly a my se snažíme ty sporty podporovat, dá se říct, čím dál tím víc, protože se nám jako městě celkem daří a na ten sport přidáváme. Jak se vám tady holky dneska líbilo? A co vás nejvíc bavilo?